Tak, dobrý den, vážení posluchači. Po krátké přestávce se vám hlásíme z místa, které určitě někteří poznáte, ale prozradím to až na konci svého vysílání teď. Dnešní cestu jsem si taky nějak vzal jako za úkol, abych navštívil některé památky, historické památky, které souvisí s naší historií a které mohou zásadním způsobem ovlivnit naši budoucnost, protože nekonáme tak, jak je napsáno na některých třeba pomnících a podobně. Navštívil jsem koncentrační tábor Mauthausen, kde je louka, kde jsou nastavěny pomníky od různých států, které některé už zanikly. A mezi těmi pomníky... Je to pomník vlastně svým občanům, kteří tam umřeli. Je to pomník, ano, některým občanům, kteří tam umřeli. Československo tam má zhruba 4,5 tisíce obětí, kteří v tomto koncentračním táboře zemřeli. Mezi nimi byl i hudební skladatel Karel Haschler, který se tam ocitl díky, prosím vás, udavačství, ano, že ho někdo udal. Tak jenom abychom věděli, že kam vede to udavačství a co to je za, já to řeknu, hodně neslušně za svinstvo. Na tom československém památníku je napsáno Lidé bděte. Ano, nazvali jsme i tak ten náš, naše video, abyste to měli i na očích a uvědomili si prostě ten odkaz těch našich obětí, kteří tam v tom koncentračním táboře skončili a kde opravdu protrpěli velmi mnoho. Byl zde i třeba koncentrační tábor Gusen a dalších X, tady prostě je to místem, kde bylo až 40 táborů. To znamená, že je zde hodně koncentrovaný jako bezpráví, kdy já vám to potom pustím, kolik lidí se podílelo, kolik lidí stačí na to, aby páchalo to zlo. Já bych, teď bych vám pustil krátce, nebo jinak ještě řeknu. Já ve svých videích, kde se snažím vysvětlovat, že ty politické strany, proč je to špatně a tak dále, protože jsem se snažil pochopit pana Dubčeka a lidí kolem něho, kteří vlastně tvořili některé zákony a které nám chtěli vlastně něco vzkázat. Ano? A tím, že jsem si pustil, oni zde mají vlastně průvodce, audiovizuální, nebo audio průvodce v české řeči, a když jsem si tam pustil jedno číslo, které, jak bych řekl, bylo ústupu do tohoto koncentračního tábora Mauthausen, tak mě hned došlo i praktické naplnění toho, proč ty politické strany, proč je to špatně. Já bych vám to s dovolením teďka pustil, protože je to velmi... Za ostrahu a vedení koncentračních táborů odpovídal takzvaný ochranný oddíl německy Schutzstaffel, zkrátka SS. Byla to ozbrojená organizace Národně socialistické německé dělnické strany, německy Nationalsozialistische Deutsche Arbeiterpartei, zkrátka NSDAP. Po převzetí moci NSDAP byla SS pověřena policejními a vojenskými úkoly. Areál dnešního parku pomníků byl původně prostorem, kde měla sídlo SS Mauthausenského tábora. Vedle několika budov pro mužstvo a administrativu se zde nacházela též budova štábu, sídlo dřívějšího velitelství tábora. Tato budova se jako jediná dochovala dodnes. V čele tábora SS stál velitel, kterému byli podřízeni důstojníci a poddůstojníci SS a strážní. S rostoucím počtem vězňů stoupal také jejich počet. Na konci války činil počet osob zaměstnaných v aparátu ostrahy hlavního tábora a pobočních táborů skoro 8 tisíc mužů. Pro vyšší důstojníky SS bylo nedaleko tábor. Platné sídliště, ve kterém bydleli se svými rodinami.
Mezi místním obyvatelstvím a příslušníky SS existovaly nejrůznější kontakty. Hospodářské vztahy, společné oslavy, svatby. Docházelo ale také ke rvačkám v hospodách a k jiným konfliktům. Za 7 let existence koncentračního tábora Mauthausen zde působili jen 2 velitelé. Albert Sauer vykonával tuto funkci až do začátku roku 1939. Franz Zierreis, jeho nástupce, zůstal velitelem až do osvobození. Na útěku mezi spojeneckými ozbrojenými silami byl postřelen a dopraven zpět do koncentračního tábora Gusen. Před svou smrtí se při výslechu přiznal ke spáchané masové vraždě v Mauthausenu. Snažil se ale svalit odpovědnost stejným dílem jak na své nadřízené, tak i podřízené. Tak, slyšeli jste tento záznam, na základě čeho vzniklo NSDAP, tak zkuste si to znovu, když tak přehrát a zkusit se zamyslet nad tím, jaká je hloubka těchto slov. Já bych teď citoval krátce citát z pomníku řeckého státu, kdy je to vzkaz nám všem, ano. Nezapomeňte na nás, kteří jsme zde byli zabiti. Zapomenutí zla je předpokladem k jeho opakování. Ano. Takže nesmíme zapomenout na to zlo. Pokud na něho zapomeneme, bude se opakovat. A nejde jenom o zapomenutí, jde o to, aby jsme rozpoznali, jestli se náhodou dnes neděje něco jiného jenom pod jiným kabátem nebo pod jiný kulisy. Ano. Rozpoznáme to? Ano, bdíme, protože my se nezamýšlíme nad tím, že proč vzniklo tato zlo. Jo? My si neuvědomujeme tu hloubku, my musíme jít do té podstaty, to znamená, proč bylo umožněno, aby toto zlo vlastně takhle zvítězilo nad tím dobrem. Ano? A tím, že si poslechnete tyto vzkazy nebo to, co tam je citované, na základě čeho tady toto vznikalo, protože to nevzniklo ze dne na den, ano, to trvalo desetiletí, jo, než to zlo jako v podstatě dosáhlo té síly, kdy už potom se s tím prostě nedá nic dělat, než prostě násilí, ano, což je špatně. Snažíme se prostě tomu předejít, to znamená, aby nebyly vytvořeny podmínky pro nový triumf toho zla. Je to teda i o tom, jaký jsou lidi jeden od druhého, ta lhostejnost, to, že čekáme prostě, že se nám to třeba vyhne, že se to děje sice druhým, ale tak snad to nějak dopadne a musí zatím stát ty lidi, musí tam být ta síla, aby to zlo vyhrálo. Takže můžeme buď opakovat tu historii, anebo můžeme to změnit. Jde to, ale nevím, kolik je na to ještě čas. No, jako člověk si tam uvědomí, že tady máte zdi a tam se páchá to největší zlo a za tými zdmi o pár, řeknu nějaké pár metrů, najednou je úplně běžný život. Jak kdyby nikdo o tom nevěděl, jak kdyby tam prostě nic nebylo špatně, ano, a přitom se tam děli ty největší prostě ponižování, zabíjení a tak dále. Týrání, jo. Takže je to až neuvěřitelné, jak vlastně to zlo dovedlo přemoci, byť bylo v malém počtu, jak dovedlo přemoci to dobro, ačkoliv ti dobří, ti, kteří nepáchali to zlo, prostě jenom nečinili. Ano. Muselo. Ale jste tady došel na hodně myšlenek a závěrů, nebo závěrů, nebo takových zjištění a na to uděláme vysílání samostatný. Podrobnější, samostatné za pár dnů a třeba nám to nějak pomůže zase se posunout o nějaký ten kruček dopředu. No. A já bych toto video jako v podstatě zavřel citátem, protože ty citáty nám mají mnoho co říci, ano. Jediná věc je nezbytná pro triumf zla, aby dobří lidé nic nedělali. Řekl to Edmund Burke, narozen 1729, zemřel 1797. Ano. To znamená, že už 17. století to zlo, nebo 18. století už nad těmito myšlenkami, protože to taky procházeli, se zamýšleli a dávali to do těchto citátů.
Takže... to, co jste vlastně pouštěl, nebo to, co se teď jste pouštěl z toho Mauthausenu, ten úryvek, tu jednu zastávku, tak vlastně tam jste si uvědomil tu hloubku toho, co tam je v té rezoluci, co vlastně by se mělo odhlasovat jako takový první plán nebo první kroky, že když ta politická strana bude působit na celostátní úrovni, vygenerují si nějaký jenom vůdci nebo nějaký okruh těch, co mají vládnout, tak si pak můžou nekontrolovaně dělat, co chtějí. A my na to ten nástroj máme. Máme v ústavě, v zákoně, že to má působit na krajské úrovni, že se mají spojovat za cíly, že v poslanecké sněmovně už nemají být žádné kluby podle té stranické nebo politického zaměření a tak dále. Takže máme na to ty nástroje, ale musí si to lidé, jako ti bohužel, politici to nebudou. Bohužel ti, kteří jsou za to zodpovědní, aby tady byla dodržována ústava a zákony, tak si selhali. Ano? A proto už my obyčejní lidé, jsme se naučili, protože nás to neučí, abychom nevěděli, neznali, ale základem je opravdu ta ústava a listina základních práv, prostě ústavní zákony. A je potřeba tu ústavu bránit. Tak kdo jde proti ústavě, jde proti státu neboli proti národu. A ten musí nekompromisně tento správce odejít. A těch porušení, které jsou sepsány v té rezoluci, jsou tak závažná, že je potřeba, abychom se opravdu začali teda bdít a s tím bděním jsme začali s nějakými činy. Ano? Takže tolik závěrem, říkám podrobnosti, ještě potom vám řekneme v rámci potom dalšího vysílání, kdy opravdu těch závažných skutečností, které jsme zjistili, a těch souvislostí je hodně a říkám, my si to vůbec a vůbec už neuvědomujeme, nebo nám to nebylo předáno. Takže mějte hezký zbytek dne a... Komentáře nám nejedou, takže nevíme, jestli nás vidíte, to je špatný signál trošku, ano. Takže doufejme, že... A zdravíme vás teda, to prozradím teď, z Orlího hnízda, ano? Z Německa. Takže mějte se hezký a zatím naschledanou.